Jsme v Mikulově. Pojďte se s námi podívat, jak vypadaly slavnosti města Mikulov. Sobotní dopolední program oslav města patřil zejména dětem. Svá nacvičená vystoupení předvedly děti z místních mateřských škol, ze základní školy, základní umělecké školy, taneční, pěvecké i hudební kroužky nacvičující na domově dětí a mládeže a dokonce i dětské divadelní představení. Takovou bohatou nabídku uměleckých aktivit pro děti má město Mikulov. Slavnosti jsou v podstatě takový jako druhý start do turistické sezóny, nicméně mikulovští občas si stěžují na to, že se nedělá nic pro ně a s nimi. Takže toto je taková jakoby akce, kterou děláme s mikulovskými dětmi, skupinami, živnostníky a je to taková akce jako Mikulované sami sobě. Děláme to samozřejmě s Mikulovskou rozvojovou, celý ten program a letos je ten program okořeněný tím, že tady máme německou delegaci, máme tady zástupce našeho budoucího družebního města Hochheim a s tímto městem právě dneska uzavřeme smlouvu o partnerství. Takže letos je to okořeněný právě ještě o toto. Samozřejmě po dvouleté pauze si to, myslím, všichni užijeme, počasí nám přeje a jak je vidět, dětičky jsou nachystané, natěšené a samozřejmě spousta kapel. Ten program je opravdu bohatý a snažili jsme se, abychom oslovili mikulovské, mikulovští mikulovským. Dopoledne je věnované čistě dětem, aby se rodiče mohli podívat, co se za ten rok naučili. Potom budeme oceňovat žáky za loňský rok. To je taky důležitá věc, kterou vždycky na slavnostech máme. No a pak už jedeme s programem trošku svižněji, protože tu budeme mít spoustu kapel. Jedna je třeba z partnerského města Šumperk, kapela Trocha klidu. Přivítáme například Olgu Lounovou, potom kapelu Gardeners nebo místní Denver, takže já doufám, že si místní přijdou na své. Zaujalo mě to ocenění, za co budou děti oceňovány? Ty děti jsou oceňovány většinou za různé olympiády, jsou to děti ze základních uměleckých škol, takže pokud byly nějaké soutěže, tak vlastně všechna ta ocenění se berou v potaz. Děti ze základních škol tam mají třeba matematické, chemické olympiády a tak dále, takže všichni ředitelé tady místních škol nám dodají podklady a potom vlastně se udělá celý seznam a paní místostarostky Chlodilová i Alexová budou děti oceňovat přímo na pódiu. Kde všude jsou stanoviště a co se na nich koná? Ten program tady není jenom tady na hlavním mikulovském náměstí, ale třeba na Lormově náměstí jsou různé aktivity pro děti. V zámecké zahradě máme flair market, potom také máme jedno takové speciální místo, které už máme několik let, a to je takzvaná panel stage. To znamená, na sídlišti mohou vlastně děti provádět různé sportovní aktivity. Je tam občerstvení pro dospělé, budou tam hrát kapely a potom večer se bude přímo na zeď panelového domu promítat film Vlastníci. Takže opravdu těch míst, kde pro ty místní mikulovské něco děláme, je spoustu. Všudy přítomní rodiče natáčeli své ratolesti a krásné bylo po dlouhé době vidět úsměvy takzvaně na ostro. Jak se vám líbilo vystoupení dětí? Moc se mi líbilo, já to mám právě neteř. Jsem hrozně ráda, že město něco takovéhle dělá, kde si můžou právě ty děti vystoupit a předvést, co se vlastně za celou dobu naučili. Je to moc krásné. My jsme rádi, že město pořádá takové akce a že děti můžou ukázat svým rodičům a vůbec všem, kteří sem přišli, co se naučili. A že tam taky něco dělají. Tančila jsem rock and roll a děti a lidi hrozně tleskali. K takovým oslavám patří i jídlo, pití, koláče, keramika, rukodělné výrobky a další zajímavé stánky, které jen tak v nějakém nákupním centru nepotkáte. Co vyrábíte a můžete popsat vlastně jakou technikou? Já vyrábím většinou doplňky do bytu a je to technikou patchwork. Je to vlastně sešívání různých druhů látek, většinou teda bavlněných, ale v různých barvách a v různých vzorech. Tahle technika je stará více jak 300 let. Připravujeme kýtu, krutu, nějaký buček, cigárko, klobásky na grilu. Budeme rádi, když si dojdete ochutnat k nám.
něco dobrého z grilu. Mikulovská rozvojová svou profesionální organizací odvedla obrovský kus práce a na tvářích návštěvníků byla znát spokojenost s vydařenou akcí. Já bych moc ráda poděkovala nejenom všem návštěvníkům, a to z řad hlavně místních, protože pro ně ty slavnosti jsou pořádány, tak za to, že přišli v hojném počtu, že si to s námi náležitě užili. Moc bych chtěla poděkovat městu Mikulov za to, že nám vlastně dává podporu, protože Mikulovská rozvojová je hlavním organizátorem, ale bez města by to nešlo. Taky bych moc chtěla poděkovat svému týmu, kteří se starají o to, aby na všech místech to fungovalo a aby všichni lidé byli spokojení a doufám, že i partneři a všichni, co sem přijeli, tak budou na ty letošní slavnosti s láskou vzpomínat.